chceme čekat 1,5 minuty, protože ta kategorie starší školní mládež. Je, chci pohnout. Vrhu už vidíme jako známý trenéry, trenéra a aktivního boxera. Proč neřekne tu jméno? Amo Abderiana. Trvalo mu to. Poslední pokyn Jirinkového rozhodčího. Doktora Šmída. Sekundanti Rick Volný. Prvé kolo. Ještě víc. Co? Zařví. Paťo, pojď. Tak ono skončilo první kolo. Takže jdeme do druhého kola, mezi utkání to bude. Buď mu suspík, já jdu totiž zápas. Sekundanti Rick Volný, druhé kolo. Thank you.
Takže máme bolovné kolo za námi, podíváme se za oběma borci, za Patrikem Katarincem ze Znojma, který je studentem boxe, za BC Řeše to Brno a jeho soupeř nový Kristián. Je ročník 2001, dva moje základní školní docházku a boxe za Svatobořice Mistřín. Už mám umrtvenou ruku. Co? Mám umrtvenou ruku. To je z kolika ty? 26. No. Ale dobře mu to jde, Paťovi. Sekundanti, ring volný. Je bitka dobrá. Poslední, třetí kolo. Ona udělá. Teď mu dali, teď mi dali do rukavice, jak je to potřeba. Paťa ho dá. A já dostal taky. Červený taky je dobrý. Vidíte, asi nejbojovnější utkání dosavadního průběhu všech kol, co jsme viděli. Dobře mu Paťa dává, to je ono. Pojď, Paťo, pojď. To je ono, Paťo, pěkně mu dal teďka. Paťo, do toho! Teď! Stačilo by, kdyby si povolil a to ním. Pomal zadní! Teďka pojď, Paťo, pojď, sejsej mi ho, už nemůže, Paťo, pojď. Pojď, Paťo, je tvůj. Takže velice bylo neutkání tohoto třetího kola vlastně celého zápasu. Počkáme si na rozhodnutí bodových rozhodčí, protože tohle utkání skončilo na body. Hey. Ale sami víte, že v boxu může být vítězem jenom jeden. Takže buď to vyhrál nový Kristián z Mistřína, anebo Katarinec Patrik ze Znojma. Borci střed. V tomto utkání na body vítězí nový roh červený.